Tohleto video je ze Star Wars Lega. Doufám, že se vám bude líbit a nechte se překvapit. Šéfe, co tu děláme? Já nevím, ale musíme to prozkoumat. Není tu nikdo. Možná to je past. A zavoláme radši posily. Ano, šéfe. Posily jsou tady. Ano, já vím, že tady jsou posily. A co budeme dělat? Možná jsme fakt napadení. A sakryš, útočí. Jdou z boku, zmrgy na ně. Postřílejte je! Útok! Do hajzlu zasáhli naše dva. Oplatíme jim to velkým způsobem. O kurva, naši jsou v prdeli. Ping, ping, ping. A kdo vyhrál, dozvíte se příště. Zatím čus a dávajte na tohleto video lajky a hodně zhlédnutí. Když dáte 60 zhlédnutí, bude druhý díl. Tak nazdar.